Pičo, bude po mně! Koko. Jo tak, pičo! Zmrni spíčeně! Jo, mě se teď zabil na policinku. Co se směješ? Co ti v těch smíchu na piče? To je jak ty řveš. Kokoti zmrdi. Ne, asi já musím teď na záchod. Tak se co má zevčí, kurva! Dobře. Kamo, já chci zabít jednou gusana, nech mi ho. Má do bílých. Let's go! Noobe! Kde jsi ty, Nube?